Takže dobrý večer přeji a všechny vítám jménem redakce Českých galerií na druhé výstavě v Týnské literární kavárně v letošním roce. A vítám hosty z Berouna, vítám všechny Pražáky a hlavně vítám po mé pravici stojícího fotografa Daniela Kreisla, který je autorem dnešní výstavy. Dan Kreisl začal fotografovat ve svých 11 letech a za tu už poměrně dlouhou dobu jednak přešel od klasické fotografie k digitální a jistě vystřídal řadu fotografických přístrojů a vyzkoušel taky celou řadu tematických oblastí. Fotografoval krajiny, fotografoval noční scény, také brouky, motýly, samozřejmě i portréty a fotografoval i aranžovaná zátiší. Většinu jeho tvorby je možné označit jako inscenovanou fotografii. Dan cílevědomě experimentuje se světlem a používá metodu parciálního nasvícení scény a experimentuje také s dlouhou expozicí. V poslední době, tak zhruba od roku 2019, objevuje se v jeho tvorbě nový zajímavý impuls a je to symetrická fotografie, které je věnovaná také dnešní výstava, kterou jsme nazvali Od chaosu k řádu. Náměty pro své fotografie nachází Dan Kreisl především v přírodě. Jsou to typicky takové dva okruhy námětů. Jednak jsou to kmeny, staré, zvrástěné, sukovité kmeny. A za druhé jsou to drobné přírodní detaily, jako větve, větvičky, kořenové pletence, stonky, listí a květy různých rostlin a bylin. No a tyto obrazy potom Dan digitálně upravuje metodou symetrické transpozice a vytváří fascinující obrazy, které se pohybují někde na rozmezí světa reálného a světa představ. Obecně můžeme říct, že zrcadlová symetrie je velmi důležitý estetický princip, který vlastně do zdánlivě chaotické, neuspořádané struktury vnáší jednoduchý prvek řádu a velmi tak znásobuje její imaginativní potenciál. To si uvědomil už v roce 1921 švýcarský lékař Hermann Rorschach, autor známého projektivního testu, který je založen na interpretaci symetrických obrazců z takzvaných Rorschachových karet. Symetrie pochopitelně hrála taky velmi důležitou roli v dějinách umění od samých počátků až do současné doby, kde bychom se omezili pouze na moderní české umění. Musíme připomenout alespoň jméno Josefa Istlera a jeho symetrické fokalky z válečné doby. Dále velmi dobře známé symetrické strukturální grafiky Vladimíra Boudníka, které pocházejí z 60. let. A konečně také symetrické fotografie surrealistického autora Milana Nápravníka. Dan Kreisl pracuje v oboru symetrické fotografie v zásadě dvěma metodami,
které jsou podobné, ale ty výsledky jsou diametrálně odlišné. První metoda je založena na jednoduché symetrii podle jedné vertikální osy a z takových obrazů potom vystávají zpravidla tváře imaginativních bytostí. Někdy mají dost děsivý výraz na to, abychom je mohli nazvat stromovými démony nebo přízraky, eventuálně duchy. Ostatně podobné přízraky můžeme pozorovat také na zmíněných symetrických fotografiích Milana Nápravníka, které jejich autor označoval jako inversáže. Druhý přístup je založený na symetrii podle dvou os, vertikální i horizontální, takzvané tedy křížové symetrii. Zde jsou výsledky zcela odlišné. Z toho zdánlivého chaosu, té skrumáže větviček, kořenů, stonků a travin vyvstává jakýsi velice komplikovaný, těžkočitelný, ale intuitivně jasně zřejmý řád. Záleží potom na divákovi, co v takovém obrazu objeví. Pro někoho to mohou být bordury starých, raně středověkých iluminovaných rukopisů, pro někoho jiného to mohou být bohaté rostlinné secesní ornamenty a někdo třetí si pod tím vybaví kružbová okna nebo kroužené žebrové klenby pozdně gotických kostelů a katedrál. Dan Kreisel nachází náměty pro své fotografie v přírodě v okolí rodného Berouna. Fotografuje buď v ranních nebo večerních hodinách, aby využil optimální sluneční světlo a světelné podmínky někdy dotváří parciálním umělým nasvícením. V druhé fázi procesu potom v té chaotické skrumáži a změti náhodných přírodních prvků objevuje smysl a řád. Některé z jeho fotografií, a to jsou takové, které zaplňuje velký počet opravdu jemných přírodních detailů, se dostává až na samotný práh abstrakce. Daří se mu zkrátka znejistit diváka o skutečném původu nafoceného materiálu. A podle mého soukromého soudu, nebo subjektivního soudu, právě tyto snímky patří k jeho nejlepším. Záleží potom už jen na vizuální zkušenosti a schopnosti imaginace diváka, co v takovém snímku objeví. Tak, tolik asi na úvod a ještě bych dodal možná několik vět uspořádání této výstavy. Tak já jsem mluvil jednak o té jednoduché osové symetrii, to jsou teda ti duchové, stromoví a přízraky, které naleznete převážně v první a druhé místnosti kavárny. A dál jsem hovořil o té křížové symetrii. To jsou velkoformátové fotografie, které si můžete prohlédnout zde v salonku. A jinak jsme s umělcem pro vás, kteří to neznáte, připravili jednu takovou hádanku. Těch velkoformátových křížově symetrických obrazů je celkem 7, z čehož 6 se nachází zde v salonku a ten 7. naleznete, když budete vycházet z této místnosti a podíváte se vlevo ode dveří. A tam naleznete jeden
obraz, který je velmi podobný všem těmto šesti a přece v jedné věci podstatné se zcela zásadně liší. A to je ta háranka pro vás. Takže se nezapomeňte podívat. A já ještě využiju tedy, že Dan Kreisel teď stojí vedle mne a je to sice velmi skromný umělec, nerad hovoří o sobě, ale dovolil mi, abych mu položil jak aspoň tři otázky, takže já se ho teďka pokusím trošku rozmluvit, aby řekl něco sám o sobě. Takže, Dane, když jste vidím tvého tatínka, pana Jiřího Kreisla, známého berounského malíře, grafika a výtvarného pedagoga, tak se musím zeptat, když jsi vyrůstal v takovémto prostředí, tak jestli jsi neměl pokušení věnovat se kresbě a malbě a případně jak se to v tobě potom porovnává a potýká ta touha kreslit a touha fotografovat. No, samozřejmě mě táta od malička ved jako k tomu malování, no, to je jako prostě jasná věc a nebyl jsem sice příliš talentovaný, ale tak trošičku jo, ale... Ty nejsi byl hlavně. Teď to tady zaznělo teda. Ale je to pravda, ne? Ale mně se vždycky jako líbila hodně realistická kresba nebo malba a to jsem si říkal, že ta fotografie to umí trošku líp a je to jednodušší. A je to jako realističtější, no. Ale táto je asi zklamaný, že to je jako fotím, to se mu omlouvám. Ale možná, že třeba to zkusím ještě někdy něco v tom malování, někdy možná něco trošku ještě do. Takže někdy si to zkoušel malovat a nevylučuješ rozhodně, že to zkusíš ještě v budoucnu znovu. Nevylučuju, v žádném případě. Tak možná příští tvoje výstava budou malby tady finské. Dobře, a ještě bych se teda zeptal, jestli bys uměl říct, co tě na té fotografii nejvíce přitahuje, nebo co ti dává do života, čím tu život obohacuje. Fotografie, já si nejsem úplně jistý, že to je fotografie, já prostě mám rád jako výtvarné umění a výtvarno jako obecně. A samozřejmě, že jako tvůrce mě nejvíc baví ta tvorba, to je prostě jasná věc a z té tvorby je prostě nejlepší to, když člověk udělá něco novýho, když, a nemusí to být přímo záměr, ale prostě když se mu pod rukama stvoří něco, co ještě nikdo nikdy neviděl a někdy je si tak nějaký jistý, že to takhle nějak má vypadat. I když je to úplně nová forma a úplně nový pohled třeba na skutečnost. Nebo... Čili dalo by se říct, že tě tam přitahuje ta možnost objevovat něco zcela nového? Určitě, určitě. Určitě. V tom... Někdy v tom hraje roli? Ta tvůrčí jako síla je prostě na tom ta nejúžasnější, že prostě jsem ten první, kdo to vidí. To je celý. Někdy v tom objevu vlastně hraje určitou roli náhoda, ale zase, jak se říká, náhoda přeje připravený, takže musí... Já právě tu náhodu se teď snažím zabývat, protože vzhledem k tomu, že od té doby, co pracuju s počítačem, tak se mi zdá, že tam na rozdíl třeba od té malby nebo od pokusů té malby, tak ta náhoda v tom počítači prostě není. A není to taková jako živoucí věc a ta náhoda se mi zdá taková jako hodně živoucí, že tomu dokáže, že mi dokáže posunout nějakým novým pohledům, který jsem třeba předtím nikdy neměl, nebo ani by mě třeba samotného nenapadl. Mm-hmm. Dobře, a ještě bych se teda zeptal třetí otázku a
ta bude znít takto. Spousta fotografů se vydává hledat náměty pro svůj práci do různých exotických zemí, na Island, do Grónska, do Afriky, do Latinské Ameriky, do Karibiku. Máš ty nějaký takový sen, že bys se chtěl vypravit někam do nějaké takové exotické země? Nemám. Mně se líbí prostě tam, kde žiju, kolem okolí Berouna, a já myslím, že to je krásná krajina, starověká krajina. A nemám. Český vlastenec promluvil. Tak jo, děkuju moc. Tak... A to nemám nic proti cizokrajinným zemím, ale prostě mi se líbí tam, kde žiju. Děkuju moc, už tě teda nebudu trápit. A prohlásím teda dnešní výstavu za zahájenou a vám všem tedy přeju krásný umělecký zážitek a příjemný večer a vyhlašuji tedy volnou zábavu. Thank you.